Ahoj, já jsem Filiman a vítám vás u dalšího dílu z Little Hope. V minulém díle jsme končili tím, že jsme utíkali před jakousi obludou, která vylezla z vody pod mostem a mám pocit, že v dnešním díle hnedka na začátku budeme na tohle navazovat a budeme pokračovat a dál utíkat. Myslím si, že teď se to začne fakt rozjíždět. Tak jo, já to nebudu okecávat a jdeme na to. Tak, tady bude kat. A tady už si vezmu sluchátka. Nebo sluchátka, tady už si prohodím tady to, zahodím myš, tak jo, dáme si hrát sám, protože nemám kamarády. Let's go! Vypadá to, mi přeskočil hlas, vypadá to, že navazujem hnedka na to z minulého dílu. Angela, ta nám, Angela mohla chcípnout teďka už, se myslím. Ohleduplně, všichni jsme v pořádku, podráždění, měla bych být vděčná. Ohleduplně, nebudu za ní hrát jako za... Thank God we're all okay. ...za mrchu. Right now, we're safe. That thing, whatever the fuck it was, is still out there. Angela se rozjíždí. Could be hunting us as we speak. It was in chains. Just like the woman who went in the water. I don't believe... That's coincidence. Either of you okay. See what happened to Taylor and Daniel? They can't be far behind us. To je vlastně fakt, jo. Oni zůstali někde vzadu. Let's just get out of here. Tak jo, jedeme za Angelou teďka. Najdi cestu z hřbitova. Tak já se tady schválně podívám tady dozadu takhle. Jestli tam náhodou něco neuvidím, vypadá to, že ne. Takže já to zase otočím. Hele, tady máme něco. Jakže se běhalo rychle, nějak takhle. Co pak máme tady? Tady leží tělo, něco tam bylo, leží Isaac Worrell. Worrell, heh. 43 let, odpočívej v pokoji, OK. Nemám tušení, kdo to byl. Jméno mi nic neříká, takže asi... Nikdo důležitý pro mě. Či prošel jsem to tady celý? Nebylo tam ještě něco? Ne, vypadá to, že asi ne. Tak jo. Tak se vydáme tudy. Can we keep moving? I don't feel safe here. No, jako já bych se taky necítil bezpečně. Či tak já můžu jít buď tamhle, nebo tady. Tam, tak já se vydám tady tudy. Tak se běhalo takhle? Nebo takhle? Takhle. Ok, asi budeme okukovat všechny náhrobky, co tady jsou. Já tady zase zahodím myš, ať mi to tady nevadí. Tak, zde leží Thomas Wyman. Wyman. Jasně. To je 1699, je hodně starý. Ježiši, on tady leží ten Andrew, nebo jmenuje se Andrew, myslím. Jsem si ho lék, jak tady klečí, jo. To vypadalo jako někdo úplně jiný. Tak, tady jsou dveře, takže tam ještě nejdu. Ještě si to tady chci proběhnout takhle, tak se podíváme tudy. Hezky to tady prozkoumáme, aby nic neuniklo mě. Ok, tady to vypadá, že to nikam nevede, že se to točí jenom dokola. A na tohle už jsem koukal, že jo. Ne, na toho jsem nekoukal. Ale v podstatě nic novýho, nic zajímavého tam není. Tak jo, tak jdeme asi k té bráně. Tam myslím, že byla tady tudy. Myslím, že byla tady tudy. Počkat, jsem blbý, já jdu zpátky, nebo se... Já jsem šel zpátky, já jsem idiot. Tak, já jsem tady zpátky u brány, takže se jdeme podívat, co tam bude.
podivuje odemčeno. Ozývají se nehezký zvuky. Tak to je nehezký. Stay away from that bridge. I'm all for putting as much distance between us and that hideous thing as we can. Pretty sure Daniel and Taylor would be thinking the same thing. Out of sight, quick. Okay. Možná to bude týpek na kole zase jenom. Nastě, že je to zase týpek na kole jenom. Mě by fakt zajímalo, co se tady děje. V tom prvním díle, což je Man of Medan. Tak necháme dopovědět a... Was she talking about stopping more witchcraft accusations or something else? I couldn't tell. Come on, let's go. Strašidelný dům. Kolem tady toho domu jsem už načel, tyjo. Tak co mě sleduje? A něco z kanálu. OK. Takže se podíváme zase na tyhle dva. Za Daniela. How you doing? I'm wondering if that thing could be coming after us. Don't think it's coming after us. What makes you so sure? Dáme takhle. You and me gotta stay real close now. When you say close, how close exactly? This close? Ne, zas tak moc blízko. Tak teď já nevím, jako to vlevo by bylo fakt vtipný. Já to dám. Okay, Taylor, relax. Maybe not that close. Ježiši. Já jsem to úplně zabil, tu situaci. What's that? Co? Nothing, probably. I heard something. Očkej, cože? OK, to bylo docela dobrý. Jsem prošel tu domluvu a objevil jsem se tady zpátky. Ne, musíme uvažovat jakoby fakt vážně. Jo, jde po nás prostě nějaká obluda. Spoutaná mrtvolná zombie ve řetězech, takže není čas na cokoliv jinýho. A Little Hope, Historical Trail. Stezka čarodějnic, skvělý. No každopádně, jak jsem povídal v tom prvním díle v Man of Medan, tak tam se na konci, nebo v průběhu zjistilo, že tam nestraší, ale v podstatě tam byl vypuštěný nějaký jedovatý plyn, který způsoboval halucinace. Takže vlastně nic paranormálního tam nebylo. A jsem zvědavý, jestli tady jako v dalších dílech, v Little Hope a v dalších dílech, tak... jestli tam bude něco jako paranormálního, nebo jestli to bude taky nějak vysvětlený, že tady proudějí nějaký jedy, co způsobují halucinace nebo něco. Já sám jakoby zatím stále ještě nevím, co se tady děje, jaký to má nějaký vysvětlení, ať už paranormální nebo logický. Ale každopádně jsem zvědavý. Tak tady máme zase mapu, na tu jsme koukali jednou. Okay. To si odklikneme a jdeme dál. Tak dneska jsem se zatím nelek. Takže jsem zvědavý, jestli nějaká lékačka bude, u které se fakt leknu. Hey, over here. Dneska mám pocit, že se moc lekat nebudu asi. Dad,
That thing could still be around here. In the water. No, we left that thing way behind. We must have. Oh, shit. Whoa. You're going first, right? You weigh half what I do. Better if you lead. I'm not crossing this crapped out bridge. No way. To find the others, we gotta cross. We got no choice. Fine. I'm heading across. You can follow me. If the bridge is still standing. Okay, then. Neměl být ale správně jako první ten těžší? Protože aspoň jako by se zjistí, jestli když to udrží toho nejtěžšího, tak to udrží i ty ostatní. Ale to asi jedno. To! Tak. To bylo docela hnusný, ale tady to... jako... hustí kůže naskočila. Či tady to vede dvouma směrama, nebo ne? Ne, tak tady se jít nedá, okej. Každopádně tady to bylo něco jinýho. Nějaká jiná obluda. Co pak tady máme? Ah, nic. Špalek. You see this? Jo, aha. Co pak tam je napsaný, jo. Hrob čarodějnice. Tento kámen pravděpodobně označuje místo pohřbu první osoby popravené během čarodějnických procesů v Little Hope. Zajímavý. Let's get out of here. Daniel! Ježiš, fuj! Get your hands off! To bylo hnusný. Ta holčička je zlo, nevyslovně. Ne, jo, nevyrovnaně. Já nevím, jestli to je ta holčička, jako... What? Ten kněz, nebo what ten vypadal divně, tyjo. You know what's going on here? We sure as hell don't. You scared us half to death. You speak to me of death. This day, I have pulled my wife's body from a watery grave and buried her. In the ground with my own. Chápu, že dokáže zkazit den. And all this because of her. Mary. Who in the hell are you? Why do you look just like John? I have no answers for you. Perhaps I'm already under a witch's spell. There it lies. I found it. How did you come by this? Fashioned with my own hand. I take it to protect you. Suspicion and betrayal walk side by side in Little Oak. No one is safe. Please, Tabitha, let me keep it. Já stále věřím tomu, že ta holčička není zlá. Že ten kněz tam byl divný. V minulém díle myslím, že to bylo. Prostě byl divný ten kněz. Takže budu se držet tady toho, mýho přesvědčení a buď to bude dobrý, anebo to bude špatný. Ale zatím všechny moje postavy žijou, to je dobrý. Nothing. No working phone anywhere. Tak ještě, okay, že to so nemusím prokázat really já. Are trapped here. Still no sign of him? Nope. Not yet. I just hope they're both okay. I figured we'd have found the bus driver by now. Wonder where he's at. Why can't you leave us alone? I think she wants us to go after her. S obavami. Může to být pas? No, nadšeně nevím. S obavami. Já nevím. No, nadšeně, jako, to je divný, ale jako jo, dám nadšeně, protože nechci s obavami. The two girls we've seen. One is from the past. This one is from here and now. Maybe the girl we're seeing here is somehow a mirror image of the girl from the 17th century. Don't you want to wait for Daniel and Taylor? If they were coming this way, they'd be here by now.
stay loose. Who knows what's up ahead? Hey, wait for us! Angelo, pospěš se. Shoo! Ugh, disgusting. Ježiš, ne, vypadni z toho kanálu, dělej! Guys? Tohle... You there? Bí... Ježiš, pane bože. Fuck! Hajslu! Ne! Kopej! I got you! Dělej, dělej, dělej. Tak pohodě, to zvládne. Chytej! Já to víš. To je špatný. Nic jsem neudělal žádnou chybu. Tak tohle je ale pěkně na hovno situace. Ne, já musím hrát, já, proč nemůže být taková scéna? Ok, teď nebudu nic prozkoumávat, prostě jdu rovně, nezajímá mě, co je kolem mě. Protože ta věc je za mnou. Jo, nezastavuj se, ano. Běž. Honem. Tady spamuju to tlačítko na ovladači už. A jakože by skočili oni za ní a něco jako pomohli? Ty vole, ale... Ona když vidí, že to jde za ní, tak taky by mohla trochu popoběhnout, jakože běžet. Ne, ne, to je v pohodě. Oni tam fakt tam koukají, proč nejdou za ní? Shit! No! Hele, neviděl jsem jí cípnout, neviděl jsem tělo, takže ještě může žít. It's just you and me now. Until Taylor and Daniel get to us. Hey! Skvělý. There's something blocking the door. Give me a hand, will ya? Do toho kopněte, je to. Takže Angela je možná dead? This place is a museum of some kind. Jo, to jsme viděli na mapě, musím, no. Relax. A teď se zapouchnou dveře. This doesn't feel right. Tak to. Stay focused. We're not having a rerun of what just happened to Angela. You sure about that? I'll do whatever it takes to keep us both safe. Once we're out of here, we'll hook up with the others. No, podle mě, jakmile se objeví nějaký nebezpečí, tak spíš uteče. Super, tak to je úplně budova materiál na to, aby mě to vyděsilo. Všude jsou figuríny. Maybe she's linked to Mary somehow? Gotta be. Though how and why I'm not sure of yet. Tak jo. Počkej, já se ještě jednou vezmu a podívám se ze zadu, jestli to jde, jestli tam něco. Něco tam je, ale no, za 8 doláčů. Kniha. OK. Zkusíme. Na, zamčeno, OK, nevadí. To mi asi i vyhovuje. Co tady to? A tam žuba je taky zamčený. Jo. Nějaký kus textu. Tyjo, tak tady toho je. Tak propadnutí majetku, zajímavý. Je to tady nečitelný,
hodně toho textu, takže z toho zas moc nezjistíme. A tyhle figuríny mě děsej. Jestli začnou za mnou otáčet hlavama, tak se mi to nebude líbit. No, tak tohle je úplně úžasný, ty vole, fuj. Do takovýhle muzea bych asi popravdě ani nešel. Protože to je fakt jako nehezký. Jasně, můžu se na to podívat a něco na mě vyskočí. To je úplně jasný, ahoj. Jak se vám vysí? Tak jo, tak hezky vy jste dal. Ale to vypadá jak ta Angela. Ale mesa, hahaha, tady je nějaký text. Šup s tím pryč. Amy Lambert. Tak dopak seš první z obviněných. Amy byla obviněna z čarodějnictví dívkou Mary Miltonovou, která tvrdila, že ji viděla létat na větvičce vrby. Když soud sdělil, že Amy viděli svědci vzdálení mnoho mil, Mary prohlásila, viděla jsem, jak její rty neustále žvatlají kdo ví co. A poznala jsem, že je to démon, který mi byl poslán, nebo seslán v podobě Amy. Pastor Carver to připustil do protokolu jako spektrální důkaz. Ten pastor, ten se mi nezdá. Protože kdyby to byla ta holčička, tak je to moc jasný. OK. Tam se počípe, co tam je napsaný. Jo. Tak, to už strhneme. This is what the trial was all about. People being in cahoots with the devil. Right. Mm. And this kid Mary who snitched on everyone. That's gotta be the girl we're seeing. Tak jo. Já, Mary Miltonová, vyznávám pravdu o špatnosti, které jsem byla svědkem. Před sobotou paní Amy obcovala u Jasanu s černým Samuelem, duchem v podobě psa, který mluvil hlasem člověka. Pak se třikrát otočila a souhlasila, že bude duchovi sloužit a vydá mu děti z vesnice. Pak vyrobila panenku a zaklela jí do kouzla, aby proklela ty, kdo by se jí postavili. Tyto a jiné odporné věci jsem viděla. Ale podepsán je ten pastor. Já vím, že to opakuju stále dokola, ale... Počkat, co pak máme tady panenka, skvělý. Můžu si ji vzít sebou? Jo, tady nějaký text, že... Hey, ale no tak, take a look at this. Jsem si to musel přečíst. I've seen this before. Where? On the road outside that shitty little bar we stopped at. Angela and me saw it laying there, picked it up. Right before that kid Mary scared us for the first time. Interesting. Skepticky, mohlo by to podvrh zavedla nás sem? Dáme takhle. You think she maybe led us here? Wanted us to see this? Let's take a proper look. What the hell, Professor? There are many, many stories about how spirits can attach themselves to objects. Sure, in movies. Take it easy, will you? What if Mary's spirit is somehow attached to this thing? We burn it, and this could all end right here. Takový lovci duchů, jo? Jako to by mohlo fungovat, ale dáme takhle. Look at it another way. Maybe by burning her precious things, it's just gonna piss the kid off. You might be right. Já se budu stále držet toho, že ta holčička je možná hodná, že ta za to nemůže. A budu doufat, že to není chyba. A ještě jsem si chtěl přečíst ten text, než jsem byl tak hrubě přerušen. Byla nebo panenka spatřila původní dítěti, z konce jsme na celé sletí, OK. Tak to, tam toho zase tak moc nebylo. Jako bylo by to hustý to spálit, takový jako lovci duchů. Tak co pak máme tady? Tady nějaký další kus textu.
Škup s tím pryč, ne, tak není text, je to obrázek. Co hezky namalovaný to je. Tamhle někoho, někdo na zemi tam leží, jestli to je ta Mary, ta holka malá, nebo jestli to ta Angela. Asi ta Mary hádám. Tak, tady jsou dveře a ještě jeden. Oči to vypadá, že je okno. O co, že to strhnu? Teď jsem si čuknul do mikrofonu. O co, že to strhnu a tam na mě něco vybavne? Já... No, ok, kočka, ale měl jsem pravdu, částečně. Ok, hezké okno a otočím se od něj pryč. Můžu se ještě jednou podívat? Možná tam teďka něco vybavne. Ne, já jdu pryč, já na to okno nechci koukat už. OK, tak jsme si prošli muzeum a jdeme ven. We can get out this way. Where did that little girl get to? She let us in here and then disappeared. Je to duch. Maybe that was her plan all along. Lead us to the puppet. Job done. I'm not sure about that. Takže zpátky za Danielem a tou Taylor možná? Nebo za Angelou? Ne, tak Angela asi ne. Jestli ta Angela žije ještě. Almost out of juice. No signal out here anyway. Takže jedeme za Daniela. Zkusím schválně zase takhle jít zpátky. Jestli mě to otočí jakoby. Jo, vypadá to, že jo. Docela hezký efekt. Zajímavý efekt. Tak jo, tak jdeme po cestě. Haha, to vypadá, že je ta Angela. Hurt something, not sure what. Guys? Professor? That you in there? Can we just get out of here? Okay, aspoň víme, že asi ještě žije. Where the hell are the others? Probably as lost as us. You think they're looking for us? Could be. Angela's got no interest in finding me. That's for sure. She's got a mean streak, all right. But she's got some heart. Tak Angela má své vlastní problémy teďka. Yeah, known her for a long time. Longer than any of you. She's been through some real shit. But she's still got a soft side. Yeah, I guess you're right. Tak asi nějaký rodinný dům. All right. $10 says no one's home. I'm not touching that. Still, first place we've seen in a while. Find a way in? Like you found a way into that store? You a burglar in your spare time? No, but I was in a past life. Tak zase trošičku angličtiny, ale... OK, takže můžeme použít buď tady vchod. Já tady jako první projdu, no tady toho moc není, no, takže... Zkusíme ten vchod tam, tady ten vchod jako první. Uvidíme, jestli to tady půjde. Podle mě to bude zamčený tady to. Jo. Not getting through this way. Tak jo. Tak to zkusíme tudy. Tady už to fungovat musí. Aha, tak taky nemusí. Tak stále jsou tady okna. No, okna. Hey, Taylor, check this out. Check what out? Don't think anyone's visited for a long time. Oh, yeah. And that's $10 you owe me. Don't owe you squat. I never took the bet. Fair enough. It's loose. I can jimmy this open, no problem.
Tak šup. Jsou pěkně na hovno v okna, když je otevřeš zvenku. Takový okna bych nechtěl. Have a big power, but who goes in first? But we both know what's gonna happen. Right. Sure thing. Ale do prdele. Takže to je to muzeum? Don't beat up the scary doll. Funny. Get your ass in here. Najdi cestu k ostatním, držte se pohromadě. Come on, this way. Jo, to je to muzeum. To je fakt ale musím tam posejt, ty vole. You're freaking me out. No, tak to What's up? I just saw something. Where the hell are you going? You sure this is a good move? Nope. To se to pohlo, jak tam to vyselo. Já věděl, že ty figuríny začnou ožívat nebo něco takového. Nebyl dobrý zvuk. Jejajajajaj, to nebylo dobrý. A on na chvilku počká. Ale jako nebyl to dobrý zvuk, to jako kdyby někdo rozbil hlavu. Co pak tady máme? Okay, Taylor se schová za kamenem. Takže hádám, že to je to, co chci, schovat se někde. Takže hádám, že Taylor žije, protože kdyby nežila, tak tahle nápověda by byla úplně Taylor! Hodno. Taylor! Učíš, že by to byly ostatní? Možná to jsou ostatní? You okay? What's going on? Kopni do toho. A tak se prostě rozeběhni a skoč do těch dveří. What happened? I heard voices. Zatoulala si se, uboze, promiň, snažil jsem se zůstat s tebou. Obvinujíc. Dáme takhle. No uboze, to je jako divný, no uboze, ale... Sorry, I wasn't there for you. This woman, the one who looked like me, they just... dragged her out like some kind of criminal. I mean, shit! Let's get out of here. I hear that. Okay. Tak hlavně, že jsme zase spolu. Najdi jinou cestu z muzea. Tak možná teďka budu mít často tady projít a podívat se. Svatá Bible. Nebo Bible svatá. Aha. Okay. Prvky jsou vzdáleny od svých obvyklých míst, homogenní části jsou dislokovány. OK, zajímavý. Posunu bodu. Takhle popsaná Bible. To je zpátky, co už zase, jo, OK. Tak si z toho vyskočíme. Mm,
Já nechci o nic přijít, takže já to tady chci projít a podívat se. Co tady ta všechno je? To bude asi ty stejný texty, jak už jsem koukal, co? Jo. Tak já zkusím tyhle dveře, ale ty asi táhádám, že budou zamčený. A jo, okej. Okay. Tím pádem tady by taky mělo být zamčeno. Počkej, tohle je něco jiného, novýho. Nůž. Můžu se ho vzít sebou? Tam by se mohlo hodit. Found a knife. Maybe it was a knife once, when dinosaurs roamed the earth. Think we should bring it along? Here, you take it. Why? It's obvious, dummy. Self-defense. Neochutně, ne, nech si ho sebevědomě. Tak jako jo, tak okay, jo. Small price to pay to make you feel better. I got it. Okay. Takže Andrew má zbraň. A Daniel má nůž. Začíná být už po zuby ozbrojený. Tak, tady by si našel. A to! Ha! Ještě, že jsem to úplně neviděl, ale tak jsem se lek. Fuj. Ok, tohle už jsem viděli. Chcem to zkusit, jestli postavy neřeknou něco novýho k tomu. Ale tady to si myslím, že sloupnu dolů, ne? A jo, tak ono to je jenom to, že to tam je nalepený, ale... Ale na tohle se pojď... Kam zmizela ta panenka? Hey, check this out. Možná jsem to měl spálit. The enclosed poppet, or doll, is thought to have originally belonged to a child in the late 1600s. Creepy. Shit, wait, I got it. This missing doll has got to be the one I saw with the kid. You think? That's kind of weird. Kind of weird? This place is full on nightmare central. I don't want to stay here any longer than I have to. So with you on that. Okay. Takže panenka odešla. Skvělý. Okay. Come on, this way up. Mohl bych dohnat ty zbývající členy skupiny. Jo, za koho jedeme teďka? Možná za Angelu bychom se mohli podívat? Oh, hello. Ah, OK. Are things becoming any clearer for you? Ne, zatím bohužel ne. Thing, whatever it is, just keeps coming for Angela. Unrelenting. I do hope she's okay. No, asi jo. Another instrument of death added to the group's collection. Nůž? Good work. Let me help you out. Give you one little... Zase nápovědu, jo? Hint. Okay, yeah, jasně. Nápovědu si vždycky vezmu. Well, how can I put this? We each have our own demons. They are ours and ours alone. And they are often born out of regret. I'll leave you now with some wise words from a great Irish playwright I once met in Paris, I believe. Never judge anyone shortly. Every saint has a past, and every sinner has a future.
She's just a child. Let's speak again later. Tak jo, hele. Tak tady si to stopneme, tady si tento díl ukončíme, budeme pokračovat zase příště. Každopádně tady ty poslední slova, co nám týpek sdělil, tak jenom podporují tu moji teorii, že ta malá holčička ve skutečnosti možná není zlá, možná není démon, ale možná za to fakt může někdo jiný. Já doufám, že mám pravdu a tady to mě v mé teorii pouze utvrzuje. Každopádně, jak to je ve skutečnosti, tak to zjistíme až v dalších dílech. Já se na to hodně těším a jsem fakt zvědavej, jak to vlastně dopadne a co se tam děje. Stále to ještě úplně nevím. Tak jo, já vám každopádně moc děkuju za sledování tady toho videa. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte hodit like, napsat nějaký koment nebo dát odběr. A já se s vámi zase uvidím u dalšího dílu za půl týdne. Teďka byla taková menší pauza, za to se omlouvám, ale díly by měly teďka vycházet zase pravidelně, tak jak jste zvyklí, minimálně tady u toho Little Hope. Tak jo, ještě jednou díky za sledování a zatím se mějte a čau.